Tak dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Veronika Kašáková. Děkuji všem, že jste přišli. Jsem mírně nervózní, protože po pandemii je to teprve moje druhé veřejné vystoupení. Dá-li se to tak říci. A to první jsem měla hned na festivalu dětské psychologie, kde jsou sami psychologové. A můj kolega vystupující byl Jaroslav Dušek, takže to jsem byla hodně nervózní. Nicméně na vás jsem se moc těšila a říkala jsem si, že jsem tu přednášku vlastně strašně dlouho zase neviděla, nebo ty slajdy. A přemýšlela jsem nad tím, co vlastně jako vám chci dneska říct, nebo proč jste si sem přišli. Jela jsem přesně 60 minut a na tu odpověď jsem nepřišla, takže si prostě budem povídat tak, jak mi to bude naskakovat, protože když jsem tuhle prezentaci dělala, tak můj život byl úplně jiný, než je dneska. A spoustu toho se v mém osobním životě událo. A myslím si, že jsem dneska vlastně jako úplně jiným člověkem zase. A když jsem naposledy rozklikávala tuhletu prezentaci právě na té dětské psychologii, tak jsem se vlastně jako až lekala, co tenkrát bylo důležité a najednou není. Takže možná na to budeme společně zase dneska nějak reagovat a jak říká můj kamarád Honza Milfaj, to, co jsme byli, jsme a budeme, jsou tři rozdílné věci a u mě to teda platí jako trojnásob. Moje přednáška není nějak výjimečná, nebo jak to říct, nejsem člověk, který toho tolika dokázal, nebo bych měla vám předávat rady zrovna vám, ale je o životě jako takovým, o takový obyčejný holce, která měla velké sny a ukážu vám, nebo předám vám něco ze sebe, co mě pomohlo se těm svým snům přiblížit a když jsem se oddálila, tak jak jsem se zase přiblížila, nebo jak jsem se úplně oddálila a tím se ten život vlastně jako změnil a ty cíle se měnily. Takže když jsem četla ten název, možná vám ho poslala moje kolegyňka, sebeláska, emoce, motivace, občas to jsou takový ezokeci, že? Ale ono na tom něco bude. Protože právě ta ezoterika mě velmi dlouho docela bavila, vlastně jsem se jí i hodně věnovala. Nicméně, až když jsem si uvědomila, že za mě nikdo nic jako nevykouzlí, nikdo mě nevyčaruje, nebo já se nenaučím nějaký zaklínadlo, tak se jako věci nedávaly do pohybu. Ale já začnu úplně od píky, jestli mě třeba nikdo nezná, tak vám budu vyprávět tady o té malé holce, která vlastně, tak jak začíná moje první knížka, kterou jsem napsala o životě v dětském domově, tak tam začíná věta, že děti měly děti. Moje matka s mým otcem, když čekali mého bratra, který ho možná znáte z televize Nova, on tam uvádí počasí, Karel Kašák, tak vlastně mý matce, když otěhotněla, bylo 16, 17 ho porodila, pak se brali, takže ještě splnoletňovali, takže byli velice mladí. A můj táta pochází tady z Anděla, ze Smíchova, moje máma kousek Opodal, byli to takový dva vyvrhelové, který měli rodiče alkoholiky, moc se o ně nestarali, takže oni lítali na ulici a tak jako žili ten pražský život. Moje matka, to si dneska dělá můj partner srandu z toho, že ona dostala byt v Pařížské ulici, takže já už jsem se narodila do Pařížské ulici, Pařížská ulice 4, takže on říká, ne, ty nejsi z děcáku, ty jsi z Pařížský. Nicméně někdo velmi chytrý potkal moji matku a nabídnu jí vlastně k prodeji ten byt v Pařížské ulici a ona za ten byt tenkrát dostala dva byty, jeden na Kladně a druhý v Klášterci nad Ohří. A moje máma vlastně se mnou a s mým bratrem Karlem se odstěhovala do toho Klášterce a její bratr šel tenkrát do toho Kladna, kde je do teďka. Když říkám, že se odstěhovala, tak vlastně ona už potom odešla od mého otce, když mě byly asi 2, 3, 4 roky. Jednou mi moje máma vyprávěla, že můj otec tak strašně žárlil,
že jednou přišel domů a ty její nádherný vlasy, tu její trvalou, jí oholil dohola, aby se chlapům nelíbila. Moje matka zase neměla mateřské pudy a vůbec náma nebyla doma, takže jsme tam často byli sami. A můj táta chodil do práce. No, co je na tom pravdy, to já nevím. Dneska už jako cítím, že každý, když vypráví ten svůj příběh, tak samozřejmě v tom svém příběhu je on hrdina a všichni ostatní jsou viníci. A už jsem v tom bodě, kdy ty odpovědi nehledám a už na nich tolika nezáleží. Ale vlastně výsledkem toho jejich soužití jsem já a můj bratr, což ve finále není vůbec tak špatný, protože můj brácha je úžasný brácha a já život mám ráda. Bohužel si potom už pamatuju Klášterec nad Ohří, kde jsem žila asi do svých 4-5 let, kde si teda moje matka našla přítele, který se jmenoval Standa, byl to Rom a vlastně s ním má ještě další dvě děti. A v tom Klášterci nad Ohří to bylo pro nás už velmi náročný, protože vlastně tenhle ten její přítel jí přivedl k drogám. A je zajímavý se jako zamýšlet nad tím, že vlastně malý dítě si jako neuvědomuje, že rodič bere drogy nebo že je opilej. Pokud je opilej od narození toho dítěte, tak vám přijde normální ten stav té mámy. Takže mě vlastně jako nepřišla moje máma divná, když byla zvláštní, protože taková vlastně byla od chvíle, co jsem se narodila. Ale co bylo horší, tak to bylo to, že vlastně ten Standa potom před náma začal zuřivě bít. My jsme tam měli takový starý prosklený dveře a pamatuju si, jak jí prohodil těma dveřma a z těch krásných blondětých vlasů jí tekla krev podél obličeje. A to jsem jako malá holka opravdu byla vystrašená, že mi ta moje maminka zemře. Pak se mi teď svírá trošku žaludek, protože je to najednou trošku jiný, když to vyprávím, protože jsem vlastně máma chvíli a neumím si představit, že by to zažíval tohle můj syn. A je opravdu silné vidět, že už tak malý dítě má opravdu emoce, má strach o toho dospělého, o toho milujícího. Jelikož teď bydlím pořád kousek od toho Klášterce nad Ohří, kde jsem od té doby nebyla, tak jsem minule jela do Německa nakoupit malýmu jídlo. A projížděla jsem Kláštercem a můj kamarád, který řídil a žil v Klášterci, mi říká, hele, já jako někam zajedu. A zajeli jsme do místa, kde já jsem mu vyprávěla, hele, já jsem musela tady někde vyrůstat, byla tam taková jabloň a spadlý jablíčka, bylo to jako vytesaný z kamene, to si jako pamatuju, byly mi 4. A on, jo, jasně, to je mateřská školka, jablíčko. A teď my jedeme, je to asi měsíc zpátky, asi 8 hodin večer, a zajede a zastaví před tím jablíčkem. A jsem takhle stála a přísahám mi, že se mi udělalo strašně špatně. A jsem jako přemýšlela, co to se mnou dělá v tom mým těle, protože jsem to naposledy asi viděla jako to malý dítě, ale asi tomu dítěti ve mně pořád není dobře z toho, co se tam tenkrát dělo. A já říkám, Vládíku, prosím mě odvez, nevím, mě se chce brečet, řvát, křičet. A pak jsem volala druhý den svýmu terapeutovi a on říká, no vždycky a navždycky součástí nás bude to naše vnitřní dítě, který všechno, co vidělo, slyšelo, je vlastně v nás uložený a to je ta tvoje práce na tobě. No, každopádně v tom Klášterci to opravdu nebylo hezký a vlastně to vyvrcholilo velkou autonehodou, kdy oni dva vlastně jeli někam svetovaný a vlastně ten Standa naboural. A můj bráška, který vlastně pro mě byl jako ten středobod vesmíru, tak seděl vepředu a vyletěl tím předním sklem a zarazilo se mu tady sklo. Prostě bylo to vošklivý. Probudili jsme se v nemocnici. Tam jsem poprvé viděla Barbie panenku. To byl takový jako momenty, který vlastně jako sbíráte jako to malý děvče. Můj bráška měl sádru a škekyčly. A moje máma měla takový zkraty, že asi jako ve chvíli, kdy ty drogy nebrala, tak vlastně byla strašně milující máma, která se furt mazlila. Takový to něco, co s ní mám podobný, takový to, že chce zahrnovat tou láskou, ale asi pak byla slabá na to a ta realita těžká, takže vždycky k těm drogám jako pak už
pak už padala, ale v té nemocnici ona přišla a vlastně se lekla, že by nás snad ty sociální pracovnice mohly už jí odebrat. Takže ona vlastně během návštěvy s náma utekla. Kájovi rozřízla tenkrát tu sádru, namazala mu to máslem. Jsou taky jako fakt věci, které si opravdu pamatuju. A vlastně slibovala, že to všechno bude dobrý, že se dá do pořádku. No a pak, když mi bylo 19, udělám takový střih a já jsem studovala pedagogickou střední školu a moje paní ředitelka v dětském domově mi říká, no tak Veroniko, tady máš prostě papíry, které vlastně jako nějaký dokumenty od mýho prvního dne v dětském domově. Tak jako už jsme skoro kolegyně, že jo, mým snem bylo pracovat v dětském domově. Tak se pojď podívat, jak to jako celý bylo. Oni o vás celý život píšou záznamy, jaký jste dítě, jaká jste slečna, jaký jste puberťák, takže si to tak jako čtete, takový posudky, takový nálepky, co vám jako dávají. A teď tam stálo, že ta máma vlastně nás jako chvíli po té nehodě, po té nemocnici, že nás posadila do taxiku, někam jsme jeli, ona řekla řidiči, tady kousek zastavte, já si pro něco dojdu. Ona odešla a už se nikdy nevrátila. A takhle to končí vlastně. Takhle to končí ten život s tou mojí mámou, která potom vlastně chvíli tady po tom incidentu jí zavřeli za drobné krádeže a za ty drogy. A my jsme se dostali do dětského domova ve Vysoké Peci, což je právě kousek od Klášterce nad Ohří, je to u Chomutova. Tady vidíte veprostřed ten domeček. Trošku vypadá jako strašidelný dům, ale není. Dneska je to zrekonstruovaný krásný dům, jsou tam dva a je to, to pro mě nejhezčí místo na světě. Mezi kopcem a mezi krásnou přírodou. V tom dětském domově je velmi zvláštní, že vlastně já jsem se strašně uklidnila, protože najednou jsme měli teplou postel, teplý jídlo, měli jsme nějaký režim, který dneska jako cítím, že jsem v tom i dost disciplinovaná, že přesně jako potřebuju vědět, co budu dělat zítra za hodinu. A tam to přesně takhle je do teďka. Teď to trošku zvolnili, protože zjistili, že to nevždy je dobrý, když vás pořád hodnotí a pořád vás sledujou. Ale my jsme opravdu měli rámcový výchovy dopoledne, odpoledne jsme chodili na procházky a byla to taková malá velká třída. Všichni stejné zástěrky, všichni stejné bačkurky. A strašně ráda na to vzpomínám. To, že jsem neměla mámu nebo tátu, bylo pro všechny děti tam normální. A když jsem si to srovnala s tou mámou, kterou jsem měla, tak pořád bylo lepší nemít a být v tom děcáku. A to, že bych snad mohla mít někdy nějakou dobrou mámu, i třeba náhradní, to vám nedochází jako dítěti. To vám dojde, až když jdete třeba do školy a vidíte, že kámoška má mámu, že jí tam pusinkuje, že za ní každý den chodí, tak si vlastně jako řeknete, aha, tady je něco špatně. Každopádně dětský domov pro mě bylo krásný místo, na který moc ráda vzpomínám. Moje máma tam přijela za mnou dvakrát. Jednou jako nejkrásnější máma na světě. Tohle je vlastně jako jediná fotka, kterou jsem celý život měla. Tuhle jsem dostala nedávno. A tamhle mě drží v náručí. To je vlastně i moje jediná fotka, kde jsem jako miminko. Pak až mám fotky vlastně z dětského domova. A k téhle mámě já jsem si přidala vůni, přidala jsem si k ní vlastnosti, přidala jsem si k ní všechno. Měla jsem jí celý život na stole, vedle postele. A říkala jsem si, že moje máma musí být dokonalá, naprostá kočka. A tenkrát i přišla, moje teta mi to tenkrát vyprávěla, že měla takový ty kozačky nad kolena, minisukni, takhle ty vycpávky. Prostě Eva z Disko příběhu, že jo? Všechny tety říkali, že byla hrozná kočka. A zrovna o tomhle setkání jsem psala do své druhé knížky a vždycky, když si to čtu, tak zpětně brečím, protože vím, že to setkání pro mě bylo jako luční kvítí, takový to, jak voní prostě jenom máma. A pak přišla po druhý a to jsem jí řekla dobrý den, protože už jsem jí nepoznala, protože jí chyběly všechny zuby, neměla vlasy a špatnou pleť a to je to, jak se na vás podepíšou vlastně drogy a potom, co nastoupila do vězení, tak i hodně přibrala a když mi řekla, to jsem já, tvoje maminka, tak mi bylo jedno, jak vypadá a znova to bylo to luční kvítí. To ale bylo naposledy, co jsem jí viděla. Ona mi ještě slíbila, že přijde na mý 8. narozeniny, kdy jsem na ní celý den čekala ve vestibulu vlastně dětského domova.
A ona nepřišla a týden na to napsala vlastně dopis, že se nás říká, že nás jako uvolňuje k adopci. Což se nikdy nestalo, protože tady byl i můj pan otec. Pan otec říkám proto, protože můj otec je opravdu despota, který měl pocit, že to teda se celý zkazilo a že tím, že na mě bude velice přísnej a krutej v mých očí, tak ze mě něco vychová. Dopadlo to tak, že se ho doteďka bojím, ale už si to dokážeme říct, protože už to mám sobě svým způsobem vyřešený a uzdravený. Ale musím teda říct, že můj táta mi každý den do dětského domova v 8 večer volal, musela jsem být postavena u pevné linky, musela jsem mu diktovat, co jsem dostala za známky a pokud jsem měla 3, 4 nebo 5, tak jsem dostala obrovský proslov o tom, jak budu jako moje máma a že dopadnu špatně. Takže ano, volal mi, ale mě to spíš strašně trýznilo. Do adopce jsme se nikdy nedostali, protože můj otec nikdy to svolení nedal. Bral si nás i na prázdniny, na Vánoce a v roce 2000, nebo v mých 13 letech, dostal vlastně povolení od soudu, že si nás může vzít domů. A protože já už jsem byla docela drzý puberťák, tak jsem mu řekla, že k němu nechci. Tím se naše vztahy vlastně dost zhoršily. Nicméně jsem za to zpětně ráda, protože bych asi tam nevydržela. Tohle je ve zkratce můj život v dětském domově. Děcák jako takové je velká škola v přírodě, určitě jste někdy byli na táboře, někdy jste byli ve škole v přírodě, pořád si máte s kým hrát, pořád máte hračky, všichni k vám chodí, říkají vám, ježiš, ty jsi chudák, ty jsi z dětského domova. Ke mně dvakrát tolik přistupovali, protože jsem mezi těma všema dětma byla ta blondětá malá, všichni si mě chtěli vzít domů, ale nikdo si mě domů nevzal. Takže to, že jste chudák, vlastně začnete těm lidem věřit. To, že vás lidi litujou, začnete za chvíli využívat a strašně těžko se vlastně jako zbavujete té nálepky, kdy si říkáte, tak když řeknu, že jsem z dětského domova, tak se všichni slitujou a projde mi to víc. Ale o tom později. Odešla jsem z dětského doma, když mi bylo 19, když jsem odmaturovala. Dneska mě zpětně strašně mrzí, že mě nikdo nemotivoval ke studiu, protože přestože jsem měla od první třídy trojky, protože jsem koktala, neuměla jsem opravdu moc mluvit a bylo to pro mě těžké psát a číst, tak si myslím, že kdyby se mi někdo individuálně věnoval, tak bych třeba mohla být studentka jako jste vy. Nicméně já jsem procházela s 4, 5, škola pro mě byla úplně to nejhorší, co mohlo být a zpětně teď se znova učím, chodím na jazyky a dala bych všechno za to, kdybych to měla zadarmo, kdybych na to měla čas a kdyby mě někdo motivoval k tomu, že zeměpis není jenom mapa, ale že to je něco, co nás obklopuje a že jednou ty země budu chtít navštívit. Po odchodu z dětského domova se ze mě stala tady ta slečna, která vlastně odešla z Vysoký Pece, což je strašně malá vesnice, tenkrát, dneska už se rozrůstá. Ale myslela jsem si, že když přijdu sem do Prahy, že se mi splní obrovský sen o tom být modelka, tak když jste celkem hezká v dětském domově, tak nejste hezká v Praze. Jste úplně normální, takže kamkoliv jsem přišla, tak mi řekli do nějaké agentury, tak mi řekli, že v žádném případě, takže jsem vždycky vlastně jako se jenom otočila a můj sen se jako rozplynul. Štěstí bylo to, že co jsem věděla, že mi jde, byla práce s dětma, protože jsem měla celoživotní praxi. Takže jsem začala pracovat jako chůva v jedné velmi hezké rodině, na kterou doteďka moc ráda vzpomínám. Měli vlastně 4měsíční miminko a 7letýho chlapce. A to bylo snad poprvé v životě, co jsem viděla rodinu, která funguje, která se má ráda, který se měli se velice dobře, jejich dům byl nádherný, jejich vztah byl nádherný, jejich děti byly nádherný a mě měli rádi. A ty děti z dětských domovů mají občas potřebu pořád, aby je někdo přijímal, aby někam patřili a oni jak mě přijali do té rodiny, tak jsem se uklidnila a vlastně jsem s nima nějak začala fungovat. Nicméně jsem tam byla jakoby na brigádě, vůbec jsem nevěděla, že bych měla platit nějaký sociální a zdravotní, vůbec jsem nevěděla, že bych měla jít na nějaký úřad práce, vůbec jsem už netušila, že celý život jsem někde nahlášená na úřadě práce jako bezdomovec,
v Klášterci nad Ohří, kam mi chodí všechny obsílky. Vůbec jsem netušila, že když mě chytnou v metru, že bych to měla do nějaký lhůty zaplatit. A všechno tohleto se jako vedle mě dělo, aniž bych se já o to zajímala, nebo aniž by mě na to někdo upozornil. A žila jsem si takový svůj jako život toho chudáka, kamkoliv jsem přišla, tak jsem říkala, já jsem z dětského domova. A čekala jsem, že mi to nějakým způsobem projde. A docházelo mi to do chvíle, než jsem potkala asi po 5 letech svého nynějšího partnera, který se mě zeptala, kde máš tu adresu? A já mu říkám, no nevím, já jsem z dětského domova. My tohle nevíme, nám to nikdo nikdy neřekl. On se tak na mě podíval a říká, a jak dlouho se chceš na to vymlouvat? Ty už dávno nejsi z holka z děcáku, tak se prostě zajmej. No, chtěla jsem se s ním rozejít, ale neměla jsem kam jít, takže jsem se s ním nemohla rozejít, protože bych byla zase bezdomovec, takže jsem ho chtěla zabít. To taky nešlo, protože platil nájem, že jo? A já říkám, dobře, ale znova říkám, zlato, já jsem z dětského domova, nás to tam neučili. A on říká, ale to už jsou jenom keci, který ty využíváš. A měl prostě pravdu a je to tak a já jsem hrozně ráda, že mi to tenkrát řekl a že mi to vpálil. Protože já bych to třeba dneska říkala pořád, že jo. Pořád bych se vymlouvala, že když nevím, tak je to jenom proto, že mi to někdy někdo neřekl. No každopádně teda jsem druhý, dostala jsem vodní seznam, co mám udělat, takže jsem druhý den zavolala a začala jsem řešit adresu a v ten den mi přišlo 250 tisíc pokuta. Bylo mi asi necelých 23. Ale to, ne, to bylo teprve začátek, protože oni ty pokuty jako chodili potom a penále tam byly, že jo, a takhle. A můj teda partner tenkrát byl úžasný i v tom, že mi řekl, máš hlad, nedám ti rybu, naučím tě rybařit. Nezaplatil za mě ani korunu, ale udělal něco, co spoustu dětem z dětských domů chybí, a to je ten domov, kdy vám někdo zaplatí nájem a dá vám najíst, protože v chvíli, kdy musíte platit ještě jako dluhy někde, tak je těžký ještě platit nájem a ještě se stravovat. Takže tady bylo skvělý, že já jsem měla to zázemí a mohla jsem se začít soustředit na to, zaplatit si ten svůj šílený dluh. Ale proč mám tady ty dva obrázky? Ono to málo kdo řekne nahlas a možná budete mít pocit, že tím prošly jako všechny holky v nějakém věku a že to patří k pubertě. Ale já, když se podívám na sebe, vlastně možná dneska už 15, 10 let zpátky, tak vidím holku, která se vlastně jako úplně nenáviděla. Pamatuju si, jak jsem stávala v 6 ráno na střední, abych se strašně namalovala, protože jsem nenáviděla to, jak vypadám. Přišla jsem si ošklivá, přišla jsem si hloupá, protože jsem měla teda špatné známky. A ještě jsem začala věřit tomu, že mě máma opustila, protože jsem teda hloupá a ošklivá. Dneska vám každý jako dětský psycholog potvrdí to, že žádný dítě neobviní svoje rodiče, ale vždycky obviní samo sebe. Já jsem měla kamarádku, který maminka často říká, že ty jsi tak hnusná holčička. To je tak strašný. Proč já musím mít takhle hnusný dítě? A myslela to jako vtip, ale ta moje kamarádka mi říkala, hele, víš co, já jsem si nemyslela, že to je hrozný kvůli mě, ale mě bylo líto jí, že moje máma má hnusný dítě. A takhle to fakt je, ta logika toho dítěte, i dneska, když děláme dotazníkové šetření v těch dětských domovech, tak jako 99% dětí z dětských domů viní samo sebe z toho, že jsou v dětských domovech, protože opravdu jsou pro nás ty rodiče bohové a dneska, když tam přijedu a že jsem tam byla předevčírem, tak oni stejně na ty rodiče čekají. Čekají na ně u té brány, i přestože je odložili, přestože nepřijeli na jejich narozeniny, na jejich Vánoce. Pořád čekají, že ta máma s tátou se vrátí. A bohužel v nich pořád utvrzuje to asi si špatně, když nemáš mámu a tátu. A to jsem byla já a bylo to strašně dlouho, kdy jsem se takhle cítila a pak jsem začala teda objíždět ty soutěže krásy a chodila jsem na různý tady ty agentury, kde jsem si říkala, tak když jako nějaká porota na krásu mi řekne, seš krásná a dostaneš se teda jako do finále český mis, tak tomu samozřejmě já začnu věřit, že jo, a začnu se tak cítit.
Tak ono se tak stalo, že jo, v roce 2014 jsem se dostala do finále České Miss a ty tam seděla takhle porota, asi 50 lidí, takhle na mě koukali jako vy dneska, já jsem tam stála a oni mě přijali a teď já jsem čekala na ten pocit toho, že jsem teda krásná a úžasná, vůbec nic jako nepřicházelo. Naopak jako ta atmosféra tady těch soutěžích krásných je náročná, ale vlastně jako začala jsem si říkat, aha, tak jsem tady možná, protože jsem z toho dětského domova, že jo. Protože vlastně je to jako atraktivní mediální příběh, takže vlastně jako bylo to pro mě těžký projít tu soutěž a pak jsem si vlastně říkala, no a vlastně bych ani nemusela vyhrát, protože bych potvrdila všem, že teda jsem chudák z dětského domova, který by měl vyhrát. Ale přesto jsem měla v hlavě jednu myšlenku, u které jsem si řekla, tak mě třeba pán Bůh dal do toho dětského domova, bylo to jako strašně těžký, že jo, chudák jsem, tohle. Abych teď byla teda jako Miss, abych založila nadaci a pomáhala dětem a světový mír. A teď se to všechno jako spustí. No a teď jsem jako stála vlastně na tom finálovém večeru a vlastně jsem nezvítězila. A teď jsem tam stála a říkala jsem si, aha, tak co mi tím jako zase chceš říct, tak ty mě tady jako přiblížíš jako k nějakým výšinám. A zase mě to smetlo, protože já do té doby jsem měla teda ty šílený dluhy a řekla jsem si, no tak až vyhraju, tak vlastně jako budu strašně bohatá celebrita a všechny ty dluhy si zaplatím. No a teď se to nestalo a teď jsem měla ty dluhy a neměla jsem tu práci a vlastně jsem nespadla vlastně na nulu, ale zase do toho mínusu. A pamatuju si Lucku Špakovou, která tenkrát dělala na Primě a dělala tam reportérku a byla tam i Martina Jandová a takhle ke mně mířili ty mikrofony a Veroniko a jak se cítíte a co když to vyhrajete a blablabla. A jako střih asi týden na to jsem jim volá, říkám, hele, já jsem vlastně jako nevyhrála a teď potřebuji práci, protože mám dluhy a vlastně těmhle těm dvou jsem začala doma uklízet. A bylo to jako strašně vtipný, protože chvíli jste pro ně celebrita a pak jste druhý den pro ně uklizečka. Pak jsem šla do Albertu, kde jsem byla jako hosteska, kde jsem nabízela sýry. A pak jsem chodila s kalkulačkou a počítala jsem si, co si můžu koupit a co ne. A jako velmi zajímavý moment pro mě byl ve chvíli, kdy jsem táhla ten nákupní košík po celý dní v téhle práci. A koupovala jsem za pár stovek nějaký nákup domů. A všechno, co jsem koupila svýmu příteli. Pak jsem se zastavila u té pokladně a říkala jsem si, ty brďo, já jsem si vůbec nic nekoupila. A proč to říkám, jo? Protože nejenom holky z dětských domovů, ale i ty, kteří třeba doma nezažili lásku nebo necítili se přijatý takový, jaký jsou, nebo je otec dostatečně nechválil, nemiloval, tak oni mají potom, nebo já jsem měla tendenci se ke svým mužům chovat majetnicky. Takže jsem je trošku přiškrtila. Trošku jsem se chovala jako psychopat, který vlastně jako studoval ty jejich telefony a Facebooky a Instagramy. A přilepila jsem se na ně jako koule, protože ta láska, ta podoba té lásky byla vlastně jako první a jediná. Moc mě nemiloval táta, nebo jsem měla ten pocit, moc mě nemilovala máma. Teď najednou nějaký chlap, který říká a tvrdí, že mě miluje, já miluju jeho, no tak se ho musím chytit, aby mě zase neupustil. Vlastně jako velmi špatný naučený návyk dětí z dětských domovů a dětí, které nezažili vlastně přijetí a lásku, je ten, že jsou v roli oběti i ve vztazích. Vlastně se vám zrcadlí stále a pořád to dětství ve vztazích a většinou v těch partnerských. A teď vy tam jste za tu oběť a máte nastavený, že když nebudu hodná, když nebudu takovou, jakou by mě oni chtěli, tak mě zase opustí. Takže trošičku se potřebujete majetnicky tam přiškrtit a potřebujete, vlastně vysíláte nějakou energii, aby vás ten muž i třeba ponižoval nebo s váma zacházel jako s tou obětí. A ten moment s tím košíkem, není to tak dávno, je to 6 let zpátky, kdy jsem vlastně se vrátila s tím košem a vrátila jsem všechny ty sušenky Mily, co můj přítel miluje, a koupila jsem si bramburky a koupila jsem si něco, co mám ráda. Bylo to divný udělat něco tak malýho a tak bezprostředního vlastně pro sebe po první životě. Ale víte co? Já jsem se cítila provinile. A to je ono. Takže
jsem volala svému terapeutovi a říkám, Ondro, takže já jsem poprvé udělala něco, co chci já, a ty si řekl, že žít v pravdě je to nejdůležitější a že to je to, co bychom měli dělat. Ale sakra, mě je z toho blbě. Vždyť já se cítím provinile. A on mi říká, to je zase ten starý naučený návyk, že když si někdy upřednostnila sama sebe, tak ta mysl funguje tak, že tě za to vynadá. To jsou všechny ty receptory, o kterých bych vám chtěla dneska říct, která je stejný, jako když chodíme do posilovny a zvedáme ty činky, tak nás to první den strašně bolí, ty svaly. Jako když první den jíme nějakou dietu, tak nás kručí břiče, chybí nám něco, co jsme do té doby jedli, tak je to stejný jako s myšlením. Pokud tam nasadíme jako něco nového, tak je to nepříjemný. Vlastně ta mysl je naučená nás vystrašit, že takhle ne. Jsou to vlastně propojené nádoby, tělo, mysl i duše. Ale já bych vám chtěla říct, jak jsem se vlastně dostala hlavně k té ženě, kterou vidíte tamhle, která třeba tady dneska stojí, ačkoliv to není vlastně konečný stav a pokud budu žít, tak doufám, že se budu měnit a posouvat a bude to znamenat, že nestojíme na místě. Když jsem přišla do dětského domova, tak jsem se dětí zeptala, kdo může za to, že jsi v dětském domově? A oni nad něčem mysleli. A vy si teď zavřete oči a zeptejte se, kdo mě naposledy naštval. Ale jakože hodně. Máme? Máma, táta, přítel, holka, kluk, kamarád. Jo? Nebo třeba řidič, že jo, v autě, ten mě štval teď, když jsem se měla. A když si na ty lidi vzpomeneme, tak se nám vybaví nějaká emoce, že jo? Máme tam třeba zlost, nenávist, máme tam třeba i nespravedlnost. Ty děti v dětských domovech tam mají opravdu lítost, mají tam i pomstu. Hodně kluků mají vůči otčínům a otcům obrovskou pomstu, agresi, tam toho spoustu. A to se netýká jenom dětí z dětských domovů, ale zkuste tam zajít, tam někam do té bolístky, do toho vašeho vztahu, do toho vašeho konfliktu. A pokud je tam něco podobného, jenom zkuste si na to pomyslet a tu emoci si pojmenovat. My teda s těma dětma z dětských domovů, protože je to totožná prezentace, my si to říkáme nahlas, protože je vlastně ozdravné. Je ozdravné si to pojmenovat. Vlastně ty svoje pocity, dát jim nějakou podobu a nějaké jméno. Takže pokud máme, tak se u té emoce ještě pozostavím, protože troufám si říct, že by ta emoce, na kterou jste si teď vzpomněli, ta osoba, ten vztah, ten konflikt nebo to nedorozumění, je v něčem stejný u nás všech. A to je to, že ta emoce je negativní. Je to tak? Máme ji. A možná už jste někde slyšeli, že negativní emoce způsobují nemoce. Je to taková fráze, ale ono to jako není to úplně lež, protože vědci už zjistili, že pokud jsme jako dlouho setrváváme v nějaký zlosti, nenávisti a takový toho, že ten člověk nám jako nedá spát, tak je pravda, že rychleji stárne, máme vrásky, jsme unavený a psychicky rozladěný. A to možná jako dneska víte, to není nic novýho. Ale zase jako není možný, abychom jenom byli pořád veselí, že jo. To už taky mi někdo říkal, jo, ty jsi sluníčkář a vlastně nejde pořád jako být hrozně happy. Nejde, protože život to tak nezařídil a oni ty negativní emoce jsou vlastně velice důležitý. A proto jsem se chtěla vás, nejenom vás, ale právě těch dětí se ptám, jak je ventilujeme. Protože já mám úžasného bratra, mám úžasného přítele a mám úžasného syna, ale ty předešlí kluci naši nebo chlapi mi přijdou, že vyrůstali v takovým tom a kluci nepláčou, že jo. No tohle ne, to nemůžeš, to seš chlap, ne, přece to vydržíš. A já jsem taky byla taková, když táta na mě řval, že budu stejná jako máma, tak jsem vždycky takhle stála. Strašně se mi klepala brada a furt jsem si opakovala, hlavně nebreč. Strašně jsem polikala ty slzy, všechen ten hněv, všechno, co se mi vlastně stalo. Až když mi můj terapeut 19 letech řekl, ty máš právo se zlobit. Vždyť jsi byla v děcáku, vždyť se na tebe vykašlala máma s tátou. A najednou ze mě jako vyšlo takovýho smutku
a takový bolesti, že jsem to nemohla zastavit. A je překvapující, že to zpětně jde vyplakat. A já bych chtěla, aby jsme alespoň předali v těch dětských domovech, aby jsme začali ventilovat tu emoci. Aby jsme, když jsme smutní, aby jsme brečeli, aby jsme, když potřebujeme, aby jsme se vztekali, aby jsme to vypustili ven. I když je plno dětských domovů se školou, což je lepší název pro pasťák, výchovný ústav, kde je spoustu úžasných, krásných kluků. A když jsem tam naposledy takhle stála, tak když jsem se jich zeptala, po tom, co jsem se jim představila, řekla jsem velice detailně svůj příběh, stejně jako vám, aby mi řekli jejich příběh, tak oni takhle postupně seděli a říkali, no, já jsem agresor, říkal to můj doktor, a já jsem tady, protože jsem napadl učitelku, a já jsem tady, protože jsem podpálil chatu, a já jsem nezvladatelný. A teď jako prostě ty diagnózy běžely. A já jsem tam stála a říkala jsem, dobře, a nebyla jsem o tolik starší. Říkám, tak fajn, kluci, tak začneme znova. Hele, já jsem holka, ty jsi prostě kluk hezký, tak řekni něco hezkýho o sobě. A oni to tam tak seděli a nemohli za Boha ze sebe dostat něco hezkého, co by o sobě řekli, jak by se představili. A pro mě bylo strašně těžké udržet tenkrát tu prezentaci v duchu, jako jí mám, protože jsem rychle musela improvizovat, protože mi přišlo, že cokoliv řeknu, by mohlo ublížit, nebo jsem jako úplně vedle, protože v půlce jako té přednášky tam začaly chodit ty vychovatelé a dávali jim ty utlumovací léky na tu agresi. Pamatuju si, jak jsem potom seděla ve slaném v autě a volala jsem zase Honzovi Milfajtovi, říkám, Honzo, tyjo, jak tohle to jako řešíme? Dítě to není správný, ten kluk má v sobě agresi, protože prostě jeho táta zabil jeho mámu, on to viděl a on to potřebuje přece ze sebe dostat, ale my jdeme a dáme mu ten lék a on to vlastně utlumí, tu strašnou zlost, tu strašnou bolest, a pak jako pustí tady z toho ústavu. On už si ten lék nevezme, no protože proč by si ho bral, proč by šel do lékárny a teď má tu agresi a zabije naše děti, že jo, no protože jasně, protože to nemá jako absolutně vyřešený. A teď to tomu Honzovi říkám, pojďme to udělat jinak. No a vím, že jsem si tenkrát řekla, že nemůžu jezdit do výchovných ústavů, že na to psychicky já nemám. Ačkoliv mi vadí, že jsem vlastně jako zavřela oči nad ničím, co se prostě tady kolem nás děje. A opravdu tyhle ty kluci končí prostě ve vězení a tím, že udělají něco strašného. Proto vlastně my v nadačním fondu s našima lidma pracujeme tak, že pokud tam mám kluka a těch příběhů, který jsem slyšela na mou hlavu, je opravdu dost a ten můj příběh je naprosto slabý odvar. Každopádně, když prostě ty děti vidí vraždy, jsou znásilněný a opravdu zažili obrovská traumata, tak není správné je vlastně zavřít do dětského domova, dát jim teplo, jídlo, nějaké hračky, ale je potřeba opravdu psychologicky s nima pracovat, což se bohužel neděje. Ale pozor, třeba moje matka, kterou zavřeli do vězení, tady ta paní, která měla 5 dětí, všichni odložila do dětského domova, tak ve vězení mají vlastně povinnou terapii. Protože tady s tou paní, která jako vědomně dospěla, dělala trestnou činnost, skoro vlastně zničila životy 5 dětem, tak vlastně se jako s jejíma traumatama pracuje. Jako já tomu tleskám, ale pokud teda mě zavřou do dětského domova a jsem naprosto rozložená tak, že jsem jednu dobu měla hlasy v hlavě o tom, že chci prostě zabít a se a tak dále, tak si myslím, že bych tu péči měla dostat vlastně jako komplexní. A když jsem tohleto, co jsem teď řekla vám, řekla jednou v DVTV, tak mi volala paní ředitelka mého dětského domova a říká, Verčo, co jsi zase kde říkala? Ty jsi byla úplně normální dítě, proč jako tady vyprávíš, že jsi nedostala jako komplexní péči? Říkám, teto Líbo, teta Libuška, ona už je tam 40 let, říkám, teto Libuško, ale já jsem byla viditelně zdravá. A jsem, protože vypadám normálně, vedle mě byl Pepa Akak, který prostě měl třeba geny psychopatů a opravdu po vás tam házel židle a skákal z okna a vy jste ho teda opravdu odvezli do Opařan a opravdu se s ním tam pracovalo. Ale vlastně ten kluk měl třeba podobný stavy jako já, jenomže já jsem je vlastně nějak neventilovala. Ale každý dítě, který prožilo trauma, i ku prospěchu, když bylo odložený biologický rodině, by tohleto trauma mělo zpracovat.
A já jsem měla obrovský štěstí, že jsem v 17 letech potkala ženu, která byla mnohem starší než já, nebo je. Je to moje kamarádka, ale je to taky terapeutka, vlastně přirozeně se mnou začala pracovat. A tam, tenkrát, já jsem otevřela ty své jako démony a začala jsem se věnovat tomu, kým jsem tady uvnitř, když se nikdo nedívá. A to vlastně děláme v těch dětských domovech. A chtěla jsem tím říct, že když tam sedí kluk, který vlastně prožil něco podobného a vidím, že se mu úplně klepou ruce, když se jenom vzpomene na ten zážitek, který ho třeba do toho dětského domova dostal, tak máme boxovací pytle a jdeme boxovat. Protože i Richard Brown, což je skvělý dětský psycholog, který vlastně nás školí krizovou intervenci, tvrdí, že je v pořádku cítit vztek, ale není v pořádku dát pěstí. A ty naši vlastně mladoši tu agresi vlastně používají vůči ostatním a to v pořádku není. Ale máme tady spoustu prostředků, jakým můžeme pomoci osvobodit se z těch pout, kde vlastně jsou jak papiňáci. A já tomu naprosto rozumím. Ale bohužel jako ještě jsme nepřišli na to, že ten utlumovací lék to nevyřeší. My se taky hodně bavíme o slově odpustit v dětském domově. Dneska jako bych asi tu prezentaci poskládala trošku jinak, ale ono to není od věci. Když tohle je Patrik z dětského domova z Mariánských Lázních a já jsem se jich tenkrát ptala, co pro ně slovo odpustit znamená. Oni se tak jako pousmáli a říkali, no to když dám kámošovi druhou šanci, no když se třeba jako nezlobím dál a tak dále. A já jsem jim říkala, že zakryjeme ty první dvě písmena, že tam máme vlastně pustit. A vyprávěla jsem jim o tom, jak jsem dlouho nemohla mámě zapomenout, že nepřišla na ty mý osmí narozeniny a že jsem cítila, že kdykoliv na to myslím, že se mi chce brečet a že se jako zlobím na ní, tak jim vysvětluju, že vlastně ten vztek zase ubližuje jenom mě. Že vlastně to, že jí nenávidím, jí nějak jako nevrátím zpátky. Jo. Byla jsem v době, kdy jsem si strašně přála, aby moje máma trpěla, když jsme se potkali, když mi bylo 18, tak jsem chtěla, aby se mi omlouvala, aby trpěla, abych viděla, že vlastně jí to jako ničí, to, že jsme promeškali celý život a ono jí to neníčilo. A já jsem vlastně jako chtěla nějakou odplatu, cítit jako nějakou zpětnou. Ono to nepřicházelo. A pak jsem si uvědomila, že vlastně to slovo odpustit je opravdu kouzelný, jak v Harry Potterovi, že to je vlastně jenom o tom, že uvolním sama sobě. Že to, že odpouštím svý mámě, nepromíjím jí její činy, ale uvolňuju svému tělu a duši tu obrovskou zátěž, kterou jsem si sama na sebe navalila. A ta nenávist ničí v první řadě toho, kdo nenávidí. Opravdu byly doby, kdy jsem brečela v dětském domově v posteli pod polštářem a moje máma seděla ve vězení, kouřila cigáro a koukala na ulici. Tak jako koho, kdo je na tom hůř, já nebo ona. A proto možná, když jsme si dneska vzpomněli na toho člověka, na kterého se zlobíte, tak to vlastně můžeme jenom pustit. Ono vlastně i ve finále, když tenhle ten krok udělám, tak už ho nikdy ze svého života nevymažu, bude tam navždycky uložen a tak je to i s tou naší minulostí. Už nikdy nezměním to, že jsem byla v dětském domově, nikdy nezměním to, jak se ke mně zachovali mý rodiče. Jediné, co můžu udělat, je to přijmout a nesoudit je. Když jsem vydala první knížku Zpověď holky z děcáku, tak jsem první dva roky o to vydání litovala, protože ona vlastně zbudila strašně velkou diskuzi v mý rodině. Protože do té doby se o tom, co se stalo před dětským domovem, v mý rodině nemluvilo. Můj táta nikdy nevyslovil jméno mý mámy, nenávidí ji do teďka a moje máma v mém životě nebyla, takže jsem jako měla nějaké střípky z toho, co mi řekli vychovatelé v dětském domově. A podle toho a vlastních pocitů jsem napsala tu knížku. A můj táta za mnou přišel a házel přede mnou vlastně jako těma papírama ze soudu, kdy se nás chtěl vzít domů a že takhle to nebylo a tady to. A já si pamatuju, jak přesně, že jdu od zubaře a on mi volá, že to zažaluje, že to takhle nebylo, že se pletu. A já mu říkám, tati, proč až teď? Dítě mi je prostě 25 let.
Nikdy jsi mi neřekl, jak to bylo. Proč až teď, když si dovolím o tom začít mluvit veřejně? No jasně, protože vám asi nedošlo, že by ze mě mohl vyrůst člověk, který vlastně s tím příběhem půjde takhle před veřejnost. A ona mě křičela, on teda jako má ty svoje pravdy, a říkám, tati, ale to jsou moje pocity. Slyšíš mě? Tak jsem se já cítila, to jsou moje pocity. A on mi říká, je to lež, je to lež, je to lež. A já mu říkám, dobře, takže moje pocity jsou lež. A on, ano. Říkám, OK, tak tím jsme to ukončili. A pak jsem seděla já, můj táta, můj brácha, už to jako atmosféra byla klidnější. A bavili jsme se o jedné stejné situaci, kterou jsme právě prožili jako malí, která je v té knížce, kterou jsem popsala já. Teď jsem ji vyprávila tomu tátovi, pak ji vyprávil ten můj brácha, pak ji vyprávil ten můj otec. Byl to úplně jiný příběh. Úplně jiný příběh. Takže chci jenom říct, že každý to vnímá úplně jinak, co se stalo. Každý si pamatuje něco jiného. Každému se stalo v té situaci úplně něco jiného. Všichni jsme tam byli v stejnou chvíli. A já jsem koukala na toho tátu a říkala jsem si, tyjo, vlastně to je stejný, jako kdybych dostala v druhý třídě pětku a po 30 letech mi někdo za ní nadával. Že můj táta udělal nějaké chyby v životě, děti se dostaly do děcáku, dobře, a teď někdo přišel po 30 letech a vlastně mu za to nadává. Celý proč to říkám je, že jsem vlastně dneska zpětně za tu knížku ráda, protože jsme si spoustu věcí toho mohli vyříkat a vidím na mým tátovi, který je právě ten drsňák, který má 4 černé pásky v karate, je celý potetovaný, dělal bodyguarda celý život, že si myslí, že nedat na jeho emoce je vlastně slabost. A je to škoda, protože nejvíc opravdový byl, když mi právě brečel a řekl mi, že ho to strašně mrzí, to, co se stalo. A já jsem mu řekla, tati, já jsem ti odpustila, odpusám sobě. A to je možná to nejtěžší. Protože my se k sobě nechováme jako k nejlepším přítelům. My se k sobě chováme občas jako k těm nejhorším. Nedokážeme se pohladit, nedokážeme si říct vřelý slovo, jsme ti největší kritici sami sobě. Vlastně vám to ukážu tady na tom obrázku. Tohle jsem taky já. To jsem měla asi 75 kilo. A neměla jsem se ráda. A bylo to vlastně jako strašně vtipný období, kdy možná mi dáte za pravdu, že občas já teda se dneska tamhle celý den vidím, nebo celý odpoledne, když stojíme takhle před tím zrcadlem, ať je ráno, večer, tak prostě ta naše mysl funguje tak, že si jako začneme říkat, ty vole, já bych zhubnout, vlasy mám dneska nějaký divný, no, vůbec to celý vypadá za prd. A takhle my fungujeme, jako ženský, jako. Ale opravdu, já mám kolem sebe holky, které dělají opravdu světové modelky a ty se kritizují úplně nejvíc, je to jako opravdu nemoc. A ty tam sedíme u toho stolu a pak jako buďte sami k sobě upřímní a řekněte si, jaký to je ten dialog, když stojíte před tím zrcadlem ráno, že si čistíte zuby a říkáte si jako, že teda takhle ne a že to všechno musíme proměnit a namalovat se a udělat si vlasy a obočí a tohleto. U mě to bylo jako donedávna, ono to je znova naučený návyk a když vás jako v životě strašně kritizujou, tak je to strašně těžký jako uhlídat tu mysl. Vlastně ono to opravdu funguje tak, že když se vám podaří 9 věcí za den a jedna ne, tak večer jdete spát, jinak myslíte na tu jednu, která se vám nepodařila. Prostě takhle fungujeme. A když mi bylo asi 14 let, tak jsem měla svého prvního kluka. Strašně jsem ho milovala. Úplně bláznivě. Chodili jsme spolu 6 let. Bylo to strašně jako náročný, taková ta první láska, takže pak jsme se chtěli společně zabít a předávkoval se. A já jsem se musela odstěhovat strašný šílenosti. Jeho rodiče mě neměli rádi. Já jsem tam chodila oknem, on běhal za autem. Měla jsem ho přejet, šílený věci. A tenhle ten Honza se se mnou furt rozcházel a scházel a mě to prostě strašně bolelo. Bylo to pro mě jako hodně náročný. Bylo mi 14, že jo, do svých 20, prostě první láska. A když se se mnou zase tak asi po 6. rozešel, tak já jsem běžela do děcáku, nahoru do pokoje, strhla jsem všechny ty jeho fotky, roztrhala, strašně jsem brečela.
strašně, já teda jako umím prožít depresi, jo, zase, takže já brečím a ty jako fakt jako, jo, já jsem takový tady v tom jako plná. Pamatuju si, už jsem chodila na Pajďák a vlastně jsme hráli divadlo na Dramaťáku, já jsem tam hrála hlavní roli. A teta Jana Moulisu, která je v dětském domu už 45 let, úžasná paní, tak běžela nahoru, slyšela mě, jak tam breče, on klepe, Verčo, co je? A já, to je to, mě breče, srdce mi puká. Ale opravdu, jako, opravdu drama. A ona říká, jo, Ježíš, ty nacvičuješ Dramaťák, tak já jdu. A zase jako odešla. A to jako, dneska je to vtipný, jo, ale opravdu jsem cítila, že mi puká srdce fyzicky. A tenkrát ne, ale jako zpětně nějak přemýšlím nad tím, že kdyby třeba v tu chvíli přišel můj táta, ten pan otec, obrovský, jak golem, a objal by mě a řekl mi, že jsem úžasná, že mě má rád a že teda ten Honza je bůl a že jednou teda mu to bude líto. Že bych mu třeba nevěřila, ale bolelo by to míň, jestli mi rozumíte, bolelo by to míň, protože by tam ten mužský vzor, ta láska, to naplnění bylo. Ale tady bylo pusto prázdno a já jsem se s tím vším potřebovala nějak vyrovnat. A trvalo to docela dlouho, možná až po 10 letech jsem přišla na to, že mě jako vlastně nikdo už moc nepochválí, že už to neudělá ani máma, ani táta. A že vlastně díky té své terapii jsem přišla na to, že prahnu celý život po pochvale, že se potřebuji jako zavděčit a potřebuji, aby mě jako lidi měli rádi a chci být jako pořád oblíbená, strašně trpím, když mě nikdo nemá rád. Tak je to opravdu jako diagnóza tohleto a spoustu z nás pořád prahnou po pochvale. Tak jsem si říkala, dobře, tak po té terapii já už jsem si něco naučila, já zkusím ovládnout ty myšlenky. Takže jsem vlastně přišla k tomu zrcadlu jedno ráno, podívala jsem se na sebe a řekla jsem si tak, ale tak jako vypadáš tak hrozně. A teď jako to byla strašně vtipná situace, musíte to pochopit, jo, protože najednou máte změnit to, co tam jako 25 let bylo jako normální, nějaká kritika, nějaká prostě práce se sebou. Tak jsem tam furt tak stála a říkala jsem si, tak začnu něčím, čemu bych trošku mohla uvěřit. Tak jsem si řekla, jo, tak máš hezký úsměš. Tak. Pak jsem si řekla ty dvě slova. Řekla jsem si, mám se ráda. A tam jsem zjistila, že se cítím strašně nekomfortně, když to říkám. Že mi to je nepříjemný říct, jako sama sobě mám se ráda. Vždycky těm dětem říkám, hele, až to zkusíte ráno, tak se stanou dvě věci. První věc bude, že dostanete strašný záchvat smíchu, že mluvíte sami se sebou. A to vůbec nevadí, protože proč nezačít jako den s úsměvem. Ale ta druhá věc je, jako pozorujte, co opravdu s váma dělá vědomá pochvala, jak se u toho cítíte. A jestli jste ti z vás, kteří se cítí dobře, tak děkuju vám za vaše rodiče a dejte jim zítra za mě pusu. Protože když jsem byla minulý týden na retreatu pro páry, kde jsme řešili, jako, jak se lidi k sobě chovají v páru, tak tam sedělo 200 lidí v párech. Možná jsme tam byli jedni z nejmladších, takže opravdu lidé, kteří spolu žijou celý životy, mají dospělé děti. A bylo to pro lidi, kteří by měli obnovit nějakou energii mezi sebou a vlastně ta přednášející se jich zeptala, přihlašte se ti z vás, kdo měli krásný dětství, který byli v lásce milování, máma prostě skvělá, táta skvělý, nemuseli být spolu celý život, ale cítili se podporovaní, přijímaný a v lásce. A teď já jsem tam seděla a říkám, to mě zajímá. Z těch 200 lidí se přihlásili dva lidi. To je prostě strašný. A možná, že spoustu z nich by radši byli v dětských domovech, protože by byli ušetřeni těch hádek, té nelásky, toho nepřijetí. Protože my jsme sice měli uměle vytvořený domov, ale už jsme potom po zbytek života neviděli mámu s tátou, jak se hádají, jak na sebe křičí a jak křičí na nás. Měla jsem pro ty děti dětský domácí úkol, aby zítra a třeba si něco odnesete i vy, si stoupili před to zrcadlo a zkusili vědomě nahlas říct o sobě něco hezkého. Já vlastně doteďka mám po bytě papírky. Snažím se naučit tu svoji mysl
pracovat ku prospěchu mému. Víte co, ono to vlastně nemusí být vůbec pravda. Nemusí být pravda, že jsem extrémně štíhlá, že jsem atraktivní, že jsem nejchytřejší. Ale pokud budete studovat pocity, emoce a tak dále, tak pravda je, že pokud tomu cítíte, tak se to začne dít. Začne se to dít a je to ku prospěchu vám. Je úplně jedno, jestli jste štíhlá i pro ostatního. Důležitý je, jak se cítíte vy. Takže já jsem prostě odlepila celý svůj dům. Jsem krásná, miluju se. Ano, tohle jsou ty ezokeci. Ale pro Boha mě strašně pomohly. Takže dneska prostě konečně žiju ten život, který jsem vždycky žít chtěla. Nakreslila. Vlastně i ta práce s těma dětma je, že my si děláme, možná někdo, kdo nás sleduje na Instagramu, vidí, že vlastně s dětma děláme ty nástěnky pokladů, že opravdu si vystříháme z časopisů, aby jsme vizualizovali to vlastní přání, aby jsme ho viděli před sebou. Já jsem tam takhle měla svoje auto, který dneska mám, nadační fond. Dneska už jsem trošku někým jiným. I ty děti mi třeba říkají, tobě se to povídá, jsi bílá, řeknou mi, seš hezká. Oni už jako nevidí tu holku, která začínala. Ale já bych jim ráda předala to, že úspěch neznamená být slavná nebo být v nějakém časopise. Ale úspěch znamená cítit se dobře ve svém vlastním těle, ve svém životě. A to jako na to si odpovíte jako každý sám. Takže tohle je vlastně to vědomí myšlení, stejně tak, jak ty kluci chodí do té posilovny, jak jsem to říkala, se na mě nezlobte, ale i třeba holky chodí vlastně do posilovny, aby měly ty hezký těla, že jo. Jdeme si koupit tu hezkou kabelku, že jo. Jdeme ke kadeřníku, aby jsme si jako koupili to sebevědomí, že jo, ne? Tak nám to sluší chvíli. Ale všechno tohle jsou jenom ty nálepky, že jo, který vlastně jako chvíli vás to baví, ale vlastně ta pravda je někde uvnitř nás. A stejně tak, jak jdeme do té posilovny, stejně tak, jak jdeme k tomu kadeřníkovi, stejně tak, jak jdeme do školy, aby jsme měli nějaký diplom, nějaký titul, tak bychom občas se měli podívat, jak myslíme, jak smýšlíme sami o sobě, kým jsem, když tohle všechno jako pominem. A jestli bychom se líbili, kdyby byla vidět jenom vaše duše. Kdybychom neviděli ty naše tělesné schránky, stejnak ta energie je cítit na dálky. Stejnak je to o tom, že já když potkám a těch schůzek mám X a sedí naproti mě bohatý lidi a stačí jenom to, jak mi podá ruku ten člověk. A stejnak vidím, jestli ten člověk má nějaký komplex a nebo je to sebevědomí a přitahuje mě ten člověk. Naprosto s ním chci být, chci se s ním přátelit a nebo naopak mě to vlastně úplně odpuzuje. A to je možná ta duše, že jo, třeba. Tady je takový, ježiš, já to musím předělat, to je hrozný. Tady je takový jako příklad té proměny za 4 měsíce. Já jsem vlastně po té terapii, kdy jsem začala jako objevovat, jaká je ta moje duše, co si o sobě myslím, jak smýšlím. Já jsem vždycky prostě si myslela, že když zamaskuju to, kým jsem, vlastně jsem se tenkrát obarvila na červeno, na černo, modrý vlasy jsem měla, hodně peroxidní vlasy a černý obočí a solárku a tak dále. Vlastně jsem to chtěla celý zakrýt a pak jsem to jako odkrývala a najednou jsem měla pocit, že se jako proměňuji i vizuálně a spoustu lidí mi říkalo, ježiš, ty vypadáš zdravě, vypadáš prostě skvěle, čím to je? A bylo to jenom tím ozdravným procesem ve mně, kdy jsem vlastně opravdu vědomě pracovala s tím, jak k sobě přistupuju v krizových situacích a jak o sobě přemýšlím ráno, večer, během dne. A je to prostě fuška, protože máme přes 70 tisíc myšlenek denně. A teď jako všechny je uhlídat, vždycky vám tam naskočí nějaký ten starý návyk, stejně jako mě, když jsem prý životě podpořila sama sebe, ať to byl blbej nákupní košík, nebo jsem odřekla svatbu, která byla plánovaná, nebo jsem se zamilovala do někoho a měla jsem někoho a tomu jednomu jsem to musela říct a teď jsem měla dva, ale mluvila jsem pravdu a bylo mi z toho zle, protože jsem ničila lidi a to se prostě nedělá. Ale po prý životě jsem vlastně podpořila sama sebe. A pak, když jsem stoupala na Bali ve 2 ráno na sopku, tak jsem si uvědomila, že to, že se cítím špatně, je jenom vzpomínka na tu 6letou holku, která se pro letmý pocit lásky proměňovala v to, co jí ty lidi chtěli mít.
Já si pamatuju, jak mi táta řekl, že když budu mít jednu stránku v žákovské knížce jedničky a dvojky, že mi dá 100. A já jsem strašně se bála, že ho zklamu. A samozřejmě jsem měla 4, 5, takže jsem si vzala zmizík a všechno jsem to vymizíkovala a napsala jsem si tam jedničky a dvojky. A teď přistupuji k tomu mému otci a takhle mu dávám, takhle se mi klepaly ruce, k tomu dávám tu žákovskou. A ono, podívejme se, a teď na to tak kouká. A já mu říkám, tati, já jsem to celý přepsala, já jsem měla 3 a 4. A on se jak na mě podíval, já jsem prostě ani nemohla lhát. Vlastně někde to pravý jádro toho, kým vlastně jsem ve mně bylo. A strašně mi dělalo zle se jako převtělovat, ačkoliv to po nás v tom domově chtěli a bylo to normální. Takže tohle bylo vlastně jenom taková ukázka toho, že se jako i vizuálně opravdu mění. Ten jedna čarodějka mi říkala, že i ženy, které třeba nemohou zhubnout, že to jsou takový ty jejich starých křivdy, které ve chvíli, kdy se otevřeme těm svým démonům, tak se vlastně sami uvolňují. A to jsem právě taky pak hodně zhubla. A druhý můj kamarád, který má školu průseru, nevím, jestli ho znáte, já jsem pro podcasty, tak ten mi říkal, že jsme jako trubky, která je na základě toho dětství opravdu znečistěna na základě toho, co jsme zažili. A že když začneme lejt tu čistou vodu, začneme se uzdravovat, tak vlastně jako začne stejně první vytejkat všechno to špatné. A o tom ta terapie je, že opravdu se jako na sebe podíváte i na ty věci, na které jste vlastně se snažili zapomenout. A tam vlastně já jsem celých těch 10 let šla. Tohle ráda čtu dětem z dětským domovů. Jednoho večera vzal starý Indian svého vnuka a vyprávěl mu o bitvě, která probíhá vnitru každého člověka. Řekl mu, synku, ta bitva v každém z nás je bitva mezi dvěma vlky. Jeden je zlý, je to vztek, závist, žárlivost, smutek, sobeckost, hrubost. Ten druhý je hodný, je to radost, spokoj, láska, naděje, vyrovnanost, skromnost, empatie. Vnuk o tom všem přemýšlel a po minutě se zeptal, a který vlk vyhraje? Starý Indian odpověděl, ten, kterého krmíš. Já se jich vždycky ptám, jak to myslel ten Indian? Oni samozřejmě jsou bystří a odpověď znají. A vy taky. Je to prostě o tom, že pokud věříme v to zlo, tak se nám to zlo děje. A pokud věříme v to dobro, tak se nám to děje. Pokud budeme věřit, že jsme chudáci z dětských domovů, že jsme škaredé ženy, že tu zkoušku neuděláme, že prostě do všeho, do čeho půjdeme, tak to nevyjde, tak máte pravdu, zaručeně. A pokud prostě sami sebe podpoříte, i kdyby to nevyšlo, třeba příklad, já jsem si strašně přála být česká mis. A teď jsem postupovala podle všech těch jako pravidel a vizualizovala jsem si to, psala jsem si to na ty papírky. Teď jsem byla taková houževnatá a říkala jsem si, jo, já úplně všechno to prostě musí být, ten vesmír funguje. Jo, přesně, všude jsem se viděla, teď, když jsme se stěhovali, našla jsem i papírky Veronika Kašáková, vítězka 2014, všude, vykřičníky. No a teď se to nestalo a teď si říkáte, ha, a jak to teda jako funguje, ha? A já jsem se taky říkala, ha, takže jako vůbec nic, všechno špatně, končíme, takže vesmíre, končím s tebou. Pamatuju si, jak jsem jako měla depresi, že vlastně všechno, co jsem se naučila, že to vlastně nefunguje. A pak jsem pochopila, že jsem do toho cíle došla, akorát jediný, co neovlivní, to je způsob a čas. Takže já nepotřebuji být finalistkou český mis. Přesto z toho našeho ročníku se stejně nejvíce píše o mě a o naší nadačním fondu. Takže chci jenom říct, že to, kým jsem chtěla být, sice s nějakou nálepkou finalistky nebo vítězky, tak stejně žiju a možná lépe, protože nejsem vázaná žádnýma smlouvama. Takže on má možná ten smysl, akorát teda ten vesmír smysl pro humor, ale těch svých cílů se nevzdávejte, jenom možná změníte občas cestu. A nebo občas sejdete a projdete se místo výtahem prostě přes schody. Tohle jsou malé věci, které mi v životě pomohly. Vlastně jako hodně mi pomohla četba. Nikdy jsem nečetla, když jsem chodila do školy, všechno mě otravovalo, podobný něco, co jako jenom trošku vypadalo jako studium nebo vzdělávání se pro mě bylo naprostej oprus. Bylo to i tím, že jsme v domově hodně byli hodnoceni a já jsem byla častokrát nejhorší, takže jsem vlastně měla nějakou stopku vůči tomu, ale když jsem se dostala do té rodiny, o které jsem vám vyprávěla, tak jsem začala číst první knížku od
pamatuju si jako dneska Dale Carnegie, a tam se to začalo trošičku to myšlení vlastně jako neměnit, ale začala jsem mít potřebu ty knížky vyhledávat. A doteďka vlastně jsem si myslím vášnivý čtenář, což je jako taková samouka. Yoga, naučila jsem se meditovat díky mým přátelům, který máme vlastně na nadačním fondu, který pracují s našima dětma. Afirmace, to už je takovej návyk i vlastně, když se mi narodil syn, tak i tapeta v mém telefonu byla vždycky nějaký moto. A taky sdílení. Naučila jsem se hodně, což má knížka je tím důkazem a všechny ty naše přednášky. Ono, co je vyřčené, je vyléčené a opravdu, když tomu, co vás jako nejvíc bolí, dáte slova, i kdyby to bylo jenom na papír a pak ten papír spálili, anebo nejlepšímu příteli, kamarádce, tak to dáte prostě ze sebe někam ven do prostoru a je to mnohem lepší, než si to nechávat v sobě a nosit to jako káru z dětství. Tady mám pár fotek s dětma, z dětských domů. V podstatě tahle prezentace, kterou jsem dneska k vám přivezla, jsme přivezli do 82 dětských domovů. Dětských domů v České republice je 142. Takže jsme objeli celé Čechy, než byla pandemie, než jsem otěhotněla. Těch dětí, s kterými jsem se opravdu objela, je přes tisíc mladěchů, kterým jsme potom vlastně nabídli projekt Restart, který navazuje na tady to naše setkání, kdy mám kolem sebe vlastně tým průvodců, říkáme jim průvodci, který jsou ale kompetentní osoby, který prochází pohovorem s dětským psychologem panem Radkem Ptáčkem, zároveň mají psychickou způsobilost i psychotesty a vlastně můžou tedy vstupovat do vztahu třeba i s traumatizovanou osobou a my je vlastně posíláme do dětských domovů před odchodem, před odchodem mladých lidí z dětských domů vlastně individuálně pracují s těmi mladěchami, ale nediagnostikujeme, nepracujeme vlastně jako psychologové, ale vlastně spíš dozorujeme ten přechod z toho zařízení do reálného života, aby neudělali zbytečné boty podobné, jako byly u mě, i když ty jsou ty, které se dají ještě napravit, někdy ta realita, kdy vlastně odchází z dětského domova, který je dneska už pětihvězdičkový hotel a mají plazmový televize a spoustu oblečení, vůbec si neposílejte oblečení, hračky, nic. Oni toho mají opravdu až přehrště a ten střed pak s tou realitou je proto těžší a i třeba ta slepší povaha, krom toho, že si udělá dluhy, tak může pokrást, může se opravdu potýkat s kriminalitou velice snadno a rychle. Nebo končí jako bezdomovci. Dneska vlastně už víme, že 70% kriminálníků bezdomovců i drogově závislých jsou právě lidé, kteří prošli ústavní péči. Já se tomu vůbec nedivím. V jiný z té skupině jsem byla taky, ale možná jsem měla na rozdíl od nich štěstí na lidi. A to je pravda, že jsem vždycky přitáhla k sobě fajn lidi, kteří mi tu ruku podali. A já bych jim to chtěla zprostředkovat vlastně skrze nadační fond, protože si myslím, že vlastně ty vztahy celkově nás jako ovlivňují v životě nejvíc ta společnost a pokud se nemůžeme vybrat, komu se narodíme, jaký mámě, tátovi, tak si můžeme vybrat i přátelé, můžeme se inspirovat a vlastně i někteří lidé tvrdí, že my sami jsme těch pět nejbližších lidí, s kterými se potkáváme, tak se nad nima zamyslete a jestli vám to dělá radost nebo spíš naopak. A vlastně mým cílem je, aby ty děti odešly a žili plnohodnotný život a začlenili se, aby měli i takový ten kompletní balíček, který máme nebo máte z rodin, kdy zavoláte a potřebujete třeba pomoc, poradit nebo přestěhovat, pochovat nebo taky zaplatit autoškolu nebo rovnátka nebo potřebujete jenom prostě společnost, tak od toho tady vlastně nadační fond je. Je to dobrovolný. Tady je moje největší bible, kterou jako miluju, knížku. Jsem velmi pyšná, že ji napsala česká spisovatelka Andrea Homolová. Známe se celé věky. Je asi takhle tlustá. Už jako mi chybí poslední nějaká čtvrtka, ale pro mě teda naprostá bible. Terapii bych dneska jako takovou vlastně nedoporučovala jenom dětem z dětských domovů, ale myslím si, že to je stejný jako chodit do té posilovny.
Občas si dát to rande ze sebou a pozastavit se nad tím, jak sami přemýšlíme. A to, kým jsem tady, se mi vlastně jako jeví i ten život v mně. Sny se plní i mně, tohle je opravdu starší prezentace, když jsem tam klikla na festivalu dětské psychologie, tak jsem se vlastně jako opravdu tady u toho slajdu zasmála, ale nebudu to dneska zesměšňovat, protože opravdu to pro mě mělo cenu, že jsem se dostala, že jsem dostala spoustu ocenění, ať to byly hejtmani, ať to byly na našich krajích, nebo časopis Forbes 30 po 30 a tak dále a tak dále. Všechno mi to samozřejmě moc lichotí. Já doufám, že to je nějaká zpětná vazba i na tu naší práci, kterou děláme a jsem velmi ráda, že si toho lidé všímají, ale upřímně vám řeknu, že slovo zdraví jako takový a takový to nejenom fyzický, ale i to duševní má pro mě jako úplně novou hodnotu. A dneska už jsem přesvědčená o tom, že je spoustu věcí, které neovlivníme, ať je to, že já jsem byla v dětském domově, to se prostě mělo stát a stalo se. Nebo že se mi narodil úžasný syn, který má metabolickou vadu a to prostě nemůžem ovlivnit. Ale pamatujte na to, že vždycky jde ovlivnit ta reakce na to. Buď to jsem mohla být pořád ten chudák z děcáku, a vidět svého syna jako nemocného, nebo si myslet, že já jsem výjimečná a můj syn je výjimečný. Takže pro mě obecně na závěr je, starejte se o to, co máte uvnitř, a to ostatní je jenom výsledkem a všechno se dá pak ovlivnit. A nezapomínejte, že tím nejlepším přítelem, kterýho máte, jste vy sami. Nikdo za nic jiného neudělá, takže děkuju vám za pozornost, bylo mi s vámi moc dobře a můžete se třeba i na něco zeptat, jestli chcete. Děkuju.